Čau, zdraví vás Práža a vítám vás dneska už u druhého videa. Ano, vím, je to netradiční, ale to máme i v názvu. No, včera se zkrátka toho stalo tolik, že jsem musel natočit i druhý video s Portugalci. Sice jsem skoro nespal a natočit dvě také dlouhý a detailní videa bylo, dalo by se říct, hodně náročný. Ale myslím si, že to bylo podstatné, protože se staly dvě fakt jako důležité věci, vypadly dva nejlepší hráči na světě. No tak jsem vám chtěl udělat radost, doufám, že se vám to bude líbit a že jste zároveň i rádi, že vyšli dneska výjimečně dvě videa. Určitě toho nebude často, protože fakt jsem na tom strávil extrémně hodně času, takže nebudou tyhle videa často, ale se jenom podívejte, jakou přípravu jsem třeba měl na videu s Argentínou, kterou jsem včera večer už dával na svoje Instastory. Tak takový nějaký problémy byste měli, kdybyste byli taky Práža a točili byste videa. Nějakým takovýmhle způsobem to vypadá, když skončí zápas Argentina s Francií a já jsem akorát dopsal scénář na zítřejší. No, každopádně video s Argentinou už jste asi viděli, pokud ne, tak až dokoukáte tohle video, tak určitě se běžte podívat i na to video s Argentinou, ve kterém vlastně rozebírám, proč vypadl Messi, a nejenom Messi, ale celá Argentina a jakým způsobem vlastně byl vztah Messiho a Sampaoliho. Takže na to taky mrkněte, video vyšlo už dneska ráno, ale teďka už pojďme na ty Portugalce. Oba nejlepší hráči současnosti, Messi s Ronaldem, skončili na mistrovství světa symbolicky ve stejný den. K tomu, jestli by měl Ronaldo skončit v reprezentaci, se ještě dostanu během videa, ale nejdřív si rozebereme nejenom celé utkání, ale porovnáme tenhle tým Portugalců s tím, který vyhrál poslední Euro ve Francii. V první řadě bych hodil okamžitě do koše jakýkoliv keci, že to bylo kvůli rozhodčímu, což mi přišlo do zpráv jakože fakt prostě nějakých 11 nebo 12 zpráv na Instagram, že za vyřazení Portugalska může rozhodčí, nebo že to prostě podělal rozhodčí. To, že neodpískal jasný faul na Quaresmu, je sice pravda, ale tohle rozhodnutí v žádném případě neovlivnilo a neprohrálo Portugalsku zápas. Další rozhodnutí ve Vápně sice smrděli penaltou, ale z opakovaných záznamů bylo jasně vidět, že Portugalsko žádnou penaltu kopat nemělo. A rozhodčí vyhodnotil všechny penaltové situace správně, takže jo, taky mě to mrzí, že Portugalci, kterým jsem fandil, vypadli. Každopádně taková je realita. Problém Portugalska byl někde jinde. Já se pokusím srovnat současné Portugalsko s tím, které vyhrálo Euro. Pokud se podíváme na sestavu z finále a tým, který nastoupil dnes, uvidíme zde hlavní rozdíly nejenom personálního charakteru, ale zároveň i co se týče herního stylu. Pokud se budeme bavit o personálních změnách, bude jich minimum. Na pravém beku sice dnes nastoupil Pereira, který jednak defenzivně hořel a má společně s Patrícem a Pepe na svědomí třetí gol, ale k tomu se ještě během videa dostaneme a většinu zápasů stejně nastupoval stejně tak jako na Euro Cedric. Takže zde je obrana včetně brankáře a středu zálohy naprosto stejná. Teda s tím rozdílem, že na Euro patřil Guerrero k nejlepším hráčům, a nevím, co se mu stalo během těch dvou let, ale přijde mi jako o dvě třídy horší hráč. Sice je starší, zkušenější a především díky kvalitnímu angažmá v Dortmundu by měl být kvalitnějším hráčem, ale letos na mistrovství se ta úplně vyhořel a za mě je jednoznačně nejhorší hráč Portugalska na tomhle šampionátu. Pro mě osobně je záhada, jak se mohl udržet v každém zápase v základní sestavě, když prakticky úplně všechny zápasy ve skupině totálně hořel a byl úplně mimo. Dneska paradoxně s Uruguayí směrem dopředu ještě nějakým způsobem předvedl slušný výkon, ale směrem dozadu to zase byla tragédie a udělal dvě chyby, jedna skončila gólem, druhou zachránil Patricio, každopádně směrem dozadu zase tragédie. Jediné personální změny v sestavě, které můžeme vidět v absenci Renata Sancheze s Nanim, které nahradil Bernardo Silva s Guedesem. Jak Nani, tak Sanchez si prožili dvě doslova hrůzostrašné sezony, takže je úplně přirozený, že se do finální nominace ani nedostali. Klíčový však byl herní styl, kterým se Portugalci chtěli prezentovat. V zápase měli až 67% držení míče, ale to je naprostý opak toho, jakým způsobem vyhráli Euro. Se vší úctou, Portugalci nemají podle mě hráčskou kvalitu jako Španělsko, Francie, Brazílie, Belgie nebo už vypadnuté Německo. Ano, mají ve svém kádru kvalitní hráče, ale reálně jim chybí kreativita uprostřed hřiště a dvojice William Carvalho s Adrianem Silvou to určitě nenahradí. Taky i to byl důvod, proč celou hru tvořil Bernardo Silva z křídla
A zároveň vedle Ronalda chybí další kvalitní útočník. Ono se stačí podívat na kvality zbytku zálohy, respektive na jejich statistiky, který vlastně vidíte teďka na grafice. Záloha Portugalska přihrála za celou sezónu na 3 góly. Trojice Carvalho, Adrian Silva a João Mário si připsali 3 asistence za celou sezónu. Vidíte, že samozřejmě neodehráli tolik zápasů, ale i vytvořené šance jsou úplně tragický. No, tady prostě jenom vidíte, že tyhle hráči nejsou dostatečně kreativní, první věc, anebo nemají kvalitu. Tam prostě není nic mezi. A samozřejmě Bernardo Silva, ten byl jinde, ten si zase ty připsal 11 asistencí, ale byl to jediný kreativní hráč v týmu. A v momentě, kdy zkrátka nemáte ty kreativní hráče, nemáte ty dispozice toho týmu, aby mohl hrát pohledný fotbal, no tak se tomu musíte přizpůsobit. A nemůžete tlačit hráče, jako je Adrian Silva, João Mário a už vůbec ne William Carvalho, do nějakých kreativních akcí. Zkrátka hrát stylem, jako hráli Portugalci, s hráčema, kteří mají Portugalci, je podle mě sebevražda. Zkrátka větší kvalita v ofenzivní fázi, kromě dvojice Ronaldo Bernardo Silva chybí. Navíc Silva je hráč, který pouze střídá v Manchesteru City, takže ani on není žádný Isco, David Silva nebo Mbappé. Jo, a to je potřeba si uvědomit, že podle mě Portugalci přecenili svoje síly a zbytečně chtěli hrát až příliš fotbalově. Z mého pohledu by dávalo mnohem větší smysl hrát z zajištěné defenzívy a vyrážet do smrtících protiútoků, kde už by si s tím Ronaldo společně s Quaresmou a Gilsonem Martincem poradili. By the way, kdo jste neviděli Gilsona Martince, tak nastoupil teďka na Euro jenom jednou, ale je to hráč Sportingu, extrémně rychlej, přímočarej, sice hodně míčů ztrácí, ale do systému s protiútoky naprosto ideální hráč a podle mě má tenhle týpek velkou budoucnost. Takže taky doporučuji sledovat. Končí mu smlouva, nebo nekončí mu smlouva ve Sportingu, ale vyvázal se ze smlouvy ve Sportingu stejně jako ostatní hráči, takže bude taky hodně zajímavý sledovat, kam povedou jeho kroky, ale podle mě hodně žádaný zboží a talentovaný hráč. Nicméně Portugalci zvolili jinou taktiku a za mě chybnou. A to je dost možná stalo i vypadnutí, i když zápas s Uruguayí se jim paradoxně povedl a za mě osobně to byl jejich nejlepší výkon na letošním mistrovství světa. Neberu to podle držení míče, ale závěru před Muslerou a počet střel 5:20 mluví taky za vše. Sám Ronaldo vystřelil 6x, ani jednou však branku netrefil a přestože Ronaldo tímto zápasem vyrovnal rekord Bastiana Schweinsteigera z Německa, počtu startů na mistrovství světa a Euro dohromady, konkrétně mají oba 38 utkání, tak stále nezlomil prokletí ve vyřazovací části mistrovství světa, ve které Ronaldo zatím stejně jako Messi ještě nedokázal skórovat. Konkrétně odehrál ve vyřazovací části 514 minut, ale stále je bez gólu a je otázka, jestli bude mít ještě šanci tuto sérii změnit, ale k tomu se dostaneme na konci videa. Utkání začalo pro Portugalsko naprosto hororově. Po 7 minutách otevřel účet zápasu Cavani a celá akce však vypadala úplně nevinně. Ale na detail dokumentovala herní styl Uruguay. Cavani přesunul míč na druhé křídlo, kde čekal Suárez, ale nestál. Okamžitě se rozběhl do vápna, ve kterém ho sice hlídal Guerrero, ale jakmile si Suárez udělal prostor k centru, Cavani změnil svůj pohyb a zůstal úplně volný na zadní tyči. No a v plné rychlosti dokázal míč ještě přesně zakončit. Vůbec bych tohle zakončení nedával na nějakou lehkou váhu, v té rychlosti to bylo podle mě fakt extrémně složitý zakončení, aby míč vůbec trefil na branku. Mimochodem tohle byl první gol Uruguaye ze hry na letošní mistrovství světa. Ve skupinové fázi vstřelili 5 branek, ale všechny byly ze standardních situací. Tento gol však dokonale dokumentoval taktiku Uruguaye. Žádné velké rozmýšlení nebo přípravná fáze, okamžitě míč na útočníky. Podobně jak to hráli Portugalci na Euro. Vynikající defenzíva, ignorování přechodové fáze, ale přímočaré smrtící protiútoky. Uruguaycům pomáhaly také podobné chyby Portugalců, jako byla například děravá zeď při přímáku, klasicky u toho byl kdo jiný než Guerrero, což podle mě byl, jak už jsem říkal, suverénně nejhorší hráč na mistrovství světa a fakt jako v každém zápase hořel. Tohle dobře, ta zeď samozřejmě o tom nevypovídá a je to jenom takový další bonus k těm všem jeho chybám, které na mistrovství světa udělal. Nicméně podobné situace mě fakt jako dokážu maximálně vytočit, když je někdo ve zdi a uhne. Prostě když se ten hráč bojí toho míče, tak ať do té zdi neleze. Stejně jako já prostě nebudu tady machrovat, já bych se taky bál, pokud proti mě bude prostě pálit Suárez nebo Ronaldo nebo někdo. No, samozřejmě Ronaldo mi nepál v dresu Uruguay, já říkám to obrazně, nechtěl bych stát ve zdi, pokud bude třeba Ronaldo nebo Suárez nebo Cavani kopat přímák. Prostě nechce, aby mě to trefilo do hlavy nebo do koulí. No ale tak přirozeně do té zdi nepolezu, že jo.
No, jenomže s tím rozdílem, že Guerrero hraje na mistrovství světa, je to profesionální fotbalista, takže by takovýhle problémy mít neměl, ale když už je má, dobře, tak ať aspoň do té zdi neleze, protože tohle je to úplně nejhorší, co se může brankářovi stát. Není pro něj nic horšího, než když se mu rozestoupí zeď, protože on si tu zeď postaví s tím, že počítá, že pokud to půjde do těchto prostorů, no, tak ten míč neprojde. V tom momentě si nekryje tenhle prostor branky. Ale když to prostě tou zdí projde, tak je to pro něj nečekaný, je to pro něj překvapí a hrozně těžko se to chytá. Nejsem brankář, ale myslím si, že každý brankář vám prostě tohle řekne, že pokud míč projde zdí, tak není nic horšího, teda kromě ještě pokud to není tečovaný, to je ještě horší, jo. Každopádně Portugalsko hrálo úplně opačným stylem, což už jsem vysvětloval v úvodu videa, ale přesto vstřelili gol z centrovaného míče. Konkrétně se o zasloužené vyrovnání postaral Pepe. Tímto golem mimochodem ukončil sérii Uruguaye bez obdržené branky. Protože tohle byl první gol, který obrana v čele s Godínem na letošním mistrovství světa inkasovala. Netrvalo to však dlouho a Cavani dostal Uruguay zpět do vedení. Znovu žádná dlouhá rozehrávka, ale dlouhý míč na útočníky, zde následoval prohraný souboj Pepeho se Suárezem, ale sledujte především chování pravého beka Portugalska Pereiry. Celá situace byla 3 versus 3. S tím, že se ještě vracel Pepe a vyvíjel tlak na uruguayského hráče s míčem. A dobře, jednalo se o slibnou situaci, ale přesto nic úplně jednoznačného, žádná nějaká extrémní šance to nebyla. Jenže Pereira se stáhl ke stoperovi Fontemu, čímž uvolnil prostorom na levém křídle pro Cavaniho, který měl spoustu času na finální zakončení. Druhá věc je špatné postavení brankáře, který to Cavani mu hodně usnadnil, protože jak můžete vidět na obrázku, tak stál extrémně blízko přední tyče a nechával příliš mnoho místa na zadní, kam se Cavani trefil. Pokud vám to z tohohle pohledu nepřipadlo, že by stál vyloženě pozičně špatně, záběr spoza branky vás o tom určitě už přesvědčí. Tady vidíme, že stál úplně u té přední tyče a nechal až moc toho prostoru, takže ono to v zakončení Cavaniho ve finále vypadalo líp, než reálně bylo, protože kdyby stál Patricio uprostřed branky, nebo ne uprostřed, ale ne tolik úplně u přední tyče, ale dejme tomu o krok vedle, tak by tuhle střelu Cavaniho podle mě úplně minimálně vyrazil, případně i chytil, jo, nebyla to nějak prudká střela, takže já si myslím, že tohle bylo chytatelný, ale kvůli špatnému postavení Patricia už na to potom nedosáhl. Každopádně Patricia bych úplně nekritizoval, protože podle mě jednak na Euro byl fantastický, ale nejenom na Euro, i tentokrát na mistrovství světa Portugalce několikrát podržel a tohle byla prakticky jediná jeho chyba. Samozřejmě stálo to nakonec Portugalsko vypadnutí z šampionátu, ale prostě nějakým způsobem bych ho nekritizoval, podle mě je to top brankář. Nicméně Portugalci si sice vypracovali několik závarů a náznaků šancí, ale žádný z nich nedokázali přetavit v reálnou branku. Takže se z postupu nakonec raduje Uruguay. Velkou otázkou je budoucnost samotného Ronaldo, protože i když to nevypadá, už je mu 33 let. Vím, že Ronaldo má nastavený fyzický limity jinde než ostatní smrtelníci, ale přestože jsem přesvědčený, že bude hrát na následujícím Euro 2020, tak o dalším mistrovství světa už úplně přesvědčený nejsem. Přece jenom na dalším mistrovství světa už mu bude 37 let, což je i na Ronaldo už fakt hodně, ale uvidíme samozřejmě. Jo. Já si myslím, že by se teoreticky mohl objevit i na dalším mistrovství světa, ale dávám tomu tak 30%, naopak ze 70% už mi to nepřijde tak úplně reálný. Každopádně i kdyby nakonec opravdu hrál, tak už podle mě nebude pravidelně v základní sestavě, ale spíš jako žolík. Případně by nehrál celá utkání, trenér by ho musel šetřit, protože není možný, aby podobným stylem hrál ještě v 37 letech. Nicméně u Ronaldo jako fakt nikdy nevíme a na rozdíl od Messiho ho v domácí zemi prostě jako milujou. Fakt jak fanoušci, tak média, takže je to klidně i možný. Messi to má náročný v tom, že jeho pořád hejtujou, srovnávají ho s Maradonou. Portugalsko má sice Eusebia nebo Figa, ale Ronaldo už je teď považovaný výše než Eusebio nebo Figo, takže v tomhle to má o dost jednodušší. Navíc Maradona prostě vyhrál to mistrovství světa, takže to pořád bude u těch fanoušků. Portugalci ho nikdy nevyhráli. V tomhle to má Ronaldo fakt jako jednodušší a vzhledem k tomu, že on je hodně soutěživý, tak já si myslím, že sice jsem řekl, že s tím nepočítám na 30%, nebo že s tím počítám na 30%, ale spíš na 70% s tím nepočítám, ale ono by mě to ve finálu zase tolik nepřekvapilo, kdyby se na tom mistrovství světa ještě objevil, ale bude to muset být jiné Portugalsko, protože reálně tam určitě už nebude Pepe, Fonte ani Quaresma, což jsou hráči, kteří tvořili kostru týmu.
Přestože Quaresma nehrál v základní sestavě, tak měl v portugalském týmu klíčovou roli. Fyzicky už to nebylo na celých 90 minut, ale pokud nastoupil, tak byl jeden z klíčových hráčů a za mě i jeden z nejlepších hráčů Portugalska. Každopádně ani jeden z trojice Pepe, Fonte, Quaresma, stejně tak ani náhradník Bruno Alves, který dlouhodobě byl v základní sestavě Portugalska na pozici stopera, tak tohle jsou všechno hráči, kteří už se neobjeví na další mistrovství světa. Pravděpodobně ani Moutinho už tam nebude. Jo, těch hráčů zkrátka, kteří jsou okolo 30 let, je tam spoustu. A je otázka, kdo vyletí. Za mě Bernardo Silva vypadá zajímavě. Stejně tak Gelson Martinez vypadá zajímavě. Jo, je tam samozřejmě dvojice André Silva, Guerrero, kteří vypadali zajímavě, ale tam je problém v tom, že oba dva šli výkonnostně hodně dolů, nebo vůbec se ani neposunuli. Takže uvidíme, jak to bude s dvojicí Bernardo Silva a Gelson Martinez, ale Portugalci budou potřebovat nějakou novou generaci a pokud Ronaldo má jít na další mistrovství světa, tak si myslím, že to bude tým, který bude už postavený okolo jiných hráčů a pravděpodobně vedle okolo dvojice Bernardo Silva a Gelson Martinez. Pokud se ti video líbilo, dej nám odběr a klikni i na zvoneček, ať už ty neutečeš žádný fotbalový video, no a klidně hoď i like, veď zlobit se určitě nebudeme. Pro dnešek je to teda všechno, dejte mi vědět do komentářů, jestli jste rádi, že jsem natočil dvě videa za jeden den, no ale pro dnešek už je to všechno, klasicky se mějte přesně tak, jak chcete a já se na vás těším už zase zítra, tentokrát na osobním účtu Práža Originál, zatím ahoj.